Druhý den bývá tradičně vyhrazen Rapidu. Hráči turnaje A, které jsme určili podle velikosti FIDE, měli místo toho přednášku, které přilížili i další diváci. Turnaj se hrál tradičně ve dvou místnostech. V jedné místnosti hráli hráči s vyššími čísly, v druhé s nižšími. Sledujete začátek druhého kola. Jen přednáškami je živ člověk a tak si mládenci a dívky z turnaje A šli zahrát fotbal. Zde máme jednu gólovou šanci. Budoucí volejbalová rozhodčí si připravovala hřiště a jí pomáhal profesor z Krvalu. Po obědě byla chvilka času na oddílový program. Oddíl Krásnohůrek si teprve nyní přibíral svá trička. Bývalo dohrát 3 šachová kola v turnaji Rapid a ty se hrály hned poté. Závěry máme z 5. kola. Ve volném čase chviličku hrál fotbal s rozlišováky a pak přišel čas na vyhlášení výsledků. A já poprosím toho pána, který skočil na tom místě, aby přišel mezi nás. A bude to Tomáš Ludvík. Ty musí. Na druhém místě skončil rovněž muž a bude to Matyáš Kovařík. A jako třetí mezi nás přijde Petr Brož. Tak ještě jednou zatleskáme první třem. Po velkém nástupu si děti připravovaly kůlky pod dohledem svých profesorů a posléze je zhodnotil pán Olivandr mladší, to je ten muž s oranžovými obočími.